To jsou pak různé možnosti různých dohod, jo, společenských. Ale princip penzijní reformy je informace vám, vaše důchody z průběžného státem garantovaného systému budou menší. To je jediná věta, ta klíčová věta penzijní reformy. Ten druhý balík je, tam patří stejně nepříjemná informace, mluvím tady o veřejném zdravotním pojištění, a to je, co může nebo nemůže být všechno zadarmo z veřejného zdravotního pojištění, z těch peněz, z těch 14,5%, které ze svých platů, které platíme veřejným zdravotním pojišťovnám a oni nám za to garantují tu péči. Trvám na tom a prosím každýho, kdo mi nevěří, ať jede onemocnět třeba do Velké Británie. Trvám na tom, že české zdravotnictví je excelentní, že jedno z nejlepších na světě a že by bylo škoda ho takové nemít. Ale hold, to teda něco stojí. A za současného systému je tahle kvalita a tahle dostupnost, kterou teď máme, dlouhodobě neudržitelná. Částečně ze stejného důvodu, o jakém jsem mluvil u penzí. Prostě ten lidský věk stoupá, prodlužuje se, s tím se objevují choroby, které se člověku dřív neobjevily, protože umřel na něco jiného, levnějšího. A pochopitelně ty poslední léta toho života, jsou z hlediska nákladů na zdravotní péči ty nejdražší. Existují jakési studie, které říkají, že 80% nákladů na svoji zdravotní péči spotřebujeme v posledních 20% délky svého života. Vedle toho samozřejmě neskutečná exploze badatelských úspěchů, úplně jiné diagnostické i terapeutické možnosti, a to všechno je dražší, dražší a dražší. A je to neufinancovatelné, tak, aby měli všichni všechno zadarmo. Za komunistů to bylo mimořádně jednoduché. Když vám bylo víc než 50 a potřebovali jste umělou chlopeň a nebyli jste členy ústředního výboru KSČ, vám ji prostě nedali. Pan doktor se snažil, dal vám acylpirin a maminka vám uvařila čaj, vy jste umřeli, což bylo mimořádně šetrné, jak na penzijní, tak na zdravotní systém. A úplně stejně, když jste potřebovali umělou ledvinu nebo cokoliv dalšího. Prostě komunisti sice dávali všem všechno zadarmo, a měli naprosto surově nastavenou hranici, kde už se to nevyplatí. A nechali vás umřít. To asi není, jistě, můžeme uzavřít znovu takovouhle společenskou dohodu. Já se přimlouvám, aby jsme to nedělali. Aby jsme zajistili tu nejlepší dostupnou péči každému do posledního dne jeho života s vědomím, že to je strašně drahý. A pokud tohle chceme, tak je to za jednu jedinou cenu. Že po celou dobu svého života hold nebudeme mít všechno zadarmo. Že to slovo zdravotní pojištění se vrátí k významu slova pojištění, tedy pojišťuji se na něco, co dáli Bůh mě nikdy nepotká. Ani si nepřeju, že mě to potká, když mě to potká, jak mě to ta pojišťovna zaplatí. Ale pak jsou události, se kterými nutně musím ve svém rodinném rozpočtu počítat, jakože si třeba půjdu koupit boty. Na to se taky nepojišťuji. Se stejnou jistotou, s jakou si budu muset koupit boty, občas dostanu chřipku. Úplně stejně musím s těmi s nemocmi tohoto typu počítat, že patří do mýho rodinného rozpočtu. Cenou za to je ta super kvalitní péče až do posledního dne mého života. Pokud to odmítnu, a ta společnost to může odmítnout, zatím to odmítá, tak cenou za to odmítnutí je snižování dostupnosti a kvality té péče. Jedno nebo druhý, obojí být nemůže. Nemůžu koláč mít a současně ho jíst. Paradoxní na tom je, co vždycky zdůrazňuji, že který z těch dvou přístupů je sociálnější. Ti, kteří ve jménu sociálna odmítají vyšší spoluúčast, tak způsobují ve výhledu snížení kvality a dostupnosti té péče, popřípadě vůbec ten systém ohrožují sám o sobě. Když se ten systém zhroutí
a ta služba bude méně dostupná, tak prosím pěkně, ty bohatý je schopný, ty si poraděj. Buď to v téhle zemi uplatí, anebo si to pojedou koupit do zahraničí. Bába z Golčova Jeníkova si neporadí, ta umře. Kladu otázku, co je sociálnější. A je to vždycky buď a nebo. Nemůžete mít obojí. Takže to máme ten druhý balík. Ten třetí balík je vládní spotřeba a mzdové náklady. Bylo by na dlouhé povídání a manažerské malování. Já jsem nebyl posledních 20 let jenom politikem, já byl taky státním úředníkem a ze zkušeností s obou dvou těchto činností směle říkám, že snížit o 20% vládní spotřebu, včetně mzdových nákladů, není přehnaný požadavek a nijak to neohrozí příslušném řízení kvalitu veřejných služeb. A že je to celkem logický. Zvláště si, že v době krize prostě firmy, aby zůstaly konkurenceschopné a nezahynuly, tak musí o desítky procent snižovat své náklady. No tak ten stát, který žije z těch firm, by se měl chovat podobně. A ujišťuji, že těch 20% je možná ještě měkkých. Že se vůbec nic nestane. Že se vůbec nic nestane, když z oddělení budou referenti a z odborů budou oddělení a když se skutečně prostě zhruba o 20% sníží ten počet v současné době hypertrofované přezaměstnanosti ve státních službách, správě či kdekoliv. Včetně různých programů přerozdělovacích, který jednotlivá ministerstva administrují a kde často jediný důvod existence těchto programů je udržení pracovních míst pro ty úředníky, které administrují. Kdyby ty programy neexistovaly, tak ty úředníci tam nemají co dělat. Proto je tak strašně důležitý zdůrazňovat nezbytnost těch programů. Čtvrtý balík je ta sociálka. My jsme, podíváte-li se na planetu, kde 2/3 lidí hladoví, podíváte-li se na to z tohohle pohledu, tak žijeme ve výjimečně šťastné, výjimečně bezpečné a výjimečně bohaté zemi. A 50% populace je definováno naším sociálním systémem jako sociálně potřebná. Neboť má na nárok na nějakou sociální dávku. Já když jsem tady viděl ten seznam našich předřečníků, pardon, svých předřečníků, tak jsem tam viděl některé adresáty sociálních dávek. Oni neporušili nic, protože na to měli ze zákona nárok. To samo o sobě je dokladem, jak absurdní jsou ty zákony. Že sociální potřeba je opravdu potřeba pro někoho, kdo fakt nemá, kdo fakt je v nouzi. A chudoba, prosím pěkně, je relativní pojem. Řada z nás určitě navštívila zemi, kde pod slovem bohatství se rozumí, že je doma dost chleba. My žijeme v zemi, kde pod slovem chudoba a sociální potřebnost je, že nemáme na zahraniční dovolenou. Prostě to nelze. Ty peníze musí být pro ty skutečně sociálně potřebné a těch lidí nemůže být 50%, ale nemůže jich být víc než 10 nebo 15. A prostě na některé dávky, některé populační skupiny, které jsou na ně navyklé jako na drogu, budou muset zapomenout varianta A a nebudou ty dávky pro nikoho varianta B, až se ten systém zhroutí. A opět kladu otázku, co je sociálnější. Být šetrný a mít vždy dostatek prostředků pro koho, kdo je fakt v hajzlu, kdo je handicapovaný, kdo nemůže, kdo se bez té veřejné pomoci neobejde. A nebo to teď všechno prožrat a riskovat, že pak nebudu mít pro nikoho.